Honzo, po první třetině to možná tak nevypadalo, ale nakonec hodně pohodový zápas s Litvínovem, tak jak ty si to viděl z pohledu na ledě? No, dobrý začátek jsme měli, první 10 minut bylo dobrý, potom jsme se o to připravili přesilovkama, které nám nevyšly a trošku jsme ustoupili od toho tlaku a ve druhé třetině nám jsme dali dva goly a zlomili jsme to utkání. A v posledních zápasech se hodně prosazovaly ty další útoky, dneska to hodně stálo na vás. Je tohle, by si řekl, ta vaše největší síla aktuálně, že je to rozloženo mezi více útoků? Jo, tak je to vždycky dobře, že jo, když jsou nebezpeční všechny liney a já jsem jenom rád, že potom kluci dali góly a že to dopadlo takhle. A od té doby, co ty jsi přišel, tak těch porážek na kontě Plzně moc není, naopak se posuneme výš a výš tabulkou. Tak jaká je pohoda v kabině, jak ty si zatím užíváš tu extraligu, protože Litvínov byl ten první zápas, který se vlastně hrál po návratu? Tak užívám si to hodně, ale čeká nás ještě hodně práce, máme nějaký cíl, chceme jít do toho playoff z přímého postupu a stojí to ještě, bude to stát hodně sil a hodně těžkých zápasů. V neděli máme derby ve Varech, tak se na ně musíme připravit a vyhrát. Díky moc, hodně štěstí.